že to nějaký mladý český herec a on nerozuměl po slovensky. Vítajte na Slovensku. Povedzme, že se točíme někde okolo veku Josef Vajda. On totiž vypadá na 40, jo? Ale on se o sebe hodně stará. Chodí taky na kosmetiku a ty všechny věci, sport a to tak. Míšo chce prerazit v české televizi. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.